Cheryl zdá se také v boxe koně připraveni. V tomto okamžiku byl dnešní třetí dostih architektů, rovina třetí kategorie na 2400 metrů odstartován, dosahujeme tempa, dostihuje to Vinky Vinky, na druhé pozici za Vinky Vinky, pak následuje Desperado, zbíhá tam také favorit Timber, znějšku Watson i Sherry Rules v předních koních. Aktéři poprvé budou probíhat prostorem cíle, do finiše zbývají 2 kilometry. Tempo dostihu začala diktovat Vinky Vinky, za ní na druhé pozici na bariéře Desperado, třetí vedle něj Timber. Na čtvrté pozici Watson, na páté znějšku Sherry Rules, na šesté pozici pak následuje Alsina, ve středu pole za Alsinou Escape to Heaven s dekoltem, za středem pole na předposlední pozici Chrisio, dále je tam pak Vláska a pole uzavírající Shotonus. Koně vybíhají na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1600 metrů, v čele dostihu stále pracuje Vinky Vinky, na druhé pozici je sleduje Desperado, na třetím místě průběžného pořadí následuje Timber, za ním je tam schována dvojice Watson a Sherry Rules na vnějších stopách, dále průběžné šesté místo patří Dekoltovi, na sedmé pozici je tam Chrisio, na osmou se propadla Alsina a vzadu pole jsou také Escape to Heaven s Vláskou, za polem pak cválá Shotonus. Koně v polovině protilehlé roviny, do cíle zbývá 1200 metrů, v tuto chvíli jsou aktéři v polovině dostihu Stolberg ceny architektů, v čele stále pracuje Vinky Vinky před Desperádem, na třetí pozici se drží Timber, který se v této chvíli posunul do druhé stopy vedle Desperáda a už jockey Petr Foret posouvá Timbera vedle vedoucí Vinky Vinky. Na čtvrté pozici pak následuje Dekolt, na páté je tam znějšku Watson, šesté místo patří Sherry Rules, na sedmé pozici je tam pak Chrisio, na osmé následuje Escape to Heaven, dále ještě v kontaktu Vláska a Alsina, pole uzavírá Shotonus, ale už zlikvidoval téměř svou celou velkou ztrátu z protilehlé roviny. Mezitím se do čela ale posunul Desperado, na druhé pozici za Desperádem pak odpadající Vinky Vinky, nicméně je tam i Watson, znějšku Sherry Rules a Timber se propadl na páté místo, ale vytočil podél bariéry, tedy nejkratší stopou. Koně ve finiši posledních 500 metrů. V čele dostihu Desperado, nicméně ten tam vybočil a do čela se posunul přeci jen favorit Timber, nicméně stále nemá zdaleka nic jistého, protože je tam nápor Watsona. Timber a Watson na prvních dvou pozicích, třetí na bariéře stále nenápadný Chrisio, na čtvrté pozici vnějškem Desperado, vedle něj Sherry Rules, ale v této chvíli 200 před cílem, jsou to Timber a Watson na prvních dvou pozicích, Desperado však stále hrozí, Alsina má také pěkný finish. Timber a Watson na prvních dvou místech, Timber stále s délkou převahy, ale Desperado se blíží koncovkou. Timber však přeci jen zvítězí. Timber první před Desperádem, třetí Watson, čtvrtý finishem Shotonus a pátý zřejmě Chrisio. Viděli jsme třetí dostih dnešního dne, Stolberg dostih.